Pavel Švagr je český dopravní expert, od roku 2014 předseda správy státních hmotných rezerv České republiky. V letech 2000 až 2007 byl ředitelem státního fondu dopravní infrastruktury, krátce také působil jako člen představenstva Českých drah. Dne 12. února 2014 byl jmenován vládou České republiky do funkce předsedy správy státních hmotných rezerv České republiky.